Dobrý den. Opět po týdnu se hlásí vaše TV Střelnice, abychom se společně ohlédli za vynikajícím jabloneckým týdnem a také přinesli čerstvé informace před zápasem na Julisce. V pátek 10. dubna přijel do Jablonce jeden z týmů ohrožených sestupem. Hradec Králové na Střelnici sice prohrál vysoko 4-0, ale předvedl velmi sympatický výkon a až do závěrečné přestřelky byl domácím naprosto vyrovnaným soupeřem. Zápas s Hradcem sice vypadá jako jednoznačně na základě výsledku 4-0, ale byl to těžký zápas. Tam se od nás vlastně čekalo malinko víc, co se týká kvality ve hře s míčem, držení míče, kvalita kombinace. Ne úplně se nám to dařilo v průběhu toho zápasu, ale nakonec to utkání jsme zvládli, takže jsme rádi. Očekávané zlepšení přišlo v pravý čas v úterní odvetě čtvrtfinále domácího poháru. V ní znovu skóroval Filip Novák, tentokrát z penalty, a po dlouhé době snažení i čekání na gól Honza Kopic. Spartu jsme porazili 2-0 a postoupili mezi poslední čtveřici. Utkání se Spartou si myslím, že bylo kvalitnější z naší strany po více stránkách. Po dobrém výkonu si myslím, že jsme zaslouženě vyhráli a postoupili. Tolik ke dvěma výhrám během uplynulých 5 dní. A už v sobotu nás čeká další venkovní zápas, tentokrát se soupeřem, který je ve vzájemné bilanci o něco málo úspěšnější než jablonecké barvy. Pražská Dukla pod vedením Luboše Kozla totiž v několika posledních sezónách sice nedosáhla až na stupně vítězů nebo evropské poháry, ale předváděla hezký fotbal a v kádru má celou řadu velmi šikovných fotbalistů. Do Prahy pojedeme sice jako favorité, ale Dukla je vyrovnaným soupeřem i pro ty nejlepší. 2 výhry v 5 dnech, ani jedna inkasovaná branka, postup přes Spartu, to vše ale nutně říká, že Jablonec musí k hotelu Internacional dojet pro další vítězství. Na Duklu jdeme vyhrát, chceme potvrdit tu roli favorita. Dukla hraje kombinační fotbal, což myslím, že by nám mohlo sedět, že se nebude jenom bránit a že by to mohl být i dobrý fotbal. Dukla má konsolidovaný tým, dokáže hrát velice kvalitně s míčem a vlastně v domácím prostředí už dokázala porazit nejednoho favorita, včetně Sparty nebo Plzně prostě, takže určitě zase se musíme plně skoncentrovat na těžké utkání a věříme, že když podáme takový výkon jako proti Spartě, tak jsme schopni tam uspět. Náš zápas s Duklou společně s trojicí dalších zápasů otevírá program 24. kola Synotligy. Vy ho jako vždy můžete sledovat v přímém přenosu na e-sportu a čerstvé informace se dozvíte na klubovém Facebooku a Twitteru. A nezapomeňte, že nově také na Instagramu. A všichni věříme, že až se uvidíme příště, znovu to bude setkání vítězné. Společně za Jablonec, společně v první linii i proti Dukle Praha.